jsem Honza a dělám Ideasoftu, kde máme zhruba přes 10 programátorů. Tak pro začátek bych se chtěl zeptat, jestli jsou tady jenom nějaký freelancři, nebo kdo přispívá do open source, nebo tak, ale jestli tady někdo dělá vůbec nějakým větším týmu, třeba alespoň o 3 lidí vejš. Výborně, takže to nejsem úplně mimo s tímhle. Už mi tady předtím trochu nahráli s tím, že jako pushovat na FTP-ko a takovýhle věci a že se na něco zapomíná, tak to je přesně cílem toho Jenkinsa. Tak když se vlezete totiž na hlavní stránku toho projektu, tak čistě od začátku prostě continuous integration a žádný speciální technologie, prostě je to psaný v Javě, je tam všechno možné, je tam obří dokumentace, jsou tam všechny možné prostě návody na instalaci na všechny možné systémy, takže jako na poprvé to může být docela šok, co to vůbec je. Když si tam kliknete na CI, tak se dostanete přímo do té aplikace, kterou oni používají na to, co oni to zrovna používají. Jenkins sám o sobě je prostě jenom aplikace, která vám umožňuje plnit úkoly. Záleží čistě na vás, co od ní čekáte. Když prostě uvidíte něco takového, tak by vás to mohlo vyděsit, že prostě tady máte nějakou frontu, tady je tohle je hrozně dlouhý seznam, tam prostě mají různý záložky, je tam prostě milion věcí, vlevo nějaký menu zmatečný, takže tohle to vám vyloženě nic moc asi neřekne. Když si to vyhledáte v souvislosti rovnou s PHPčkem, tak už je to trošku jednodušší, protože za to je zodpovědný Bergman, který píše PHP init, takže je to taký střídnější, je tam prostě čistě návodka, jak zprovoznit jakoby jeden job Jenkinsovi. V podstatě zase nic víc, takže je to určitě příjemnější, ale taky vám to zase až tak moc neřekne. Když teda překousnete to, že vlastně nevíte, k čemu pořádně to použít, zkusíte si to nainstalovat, tak první je, že prostě potřebujete nějaký server. Doporučuju, protože nějakou aplikaci, kterou vyvíjíte, tak určitě máte na nějakém speciálním serveru. Nevím, jestli vyvíjíte lokálně přímo všichni, nebo kdo z vás vyvíjí lokálně a pouští si tu aplikaci komplet celou a pak hned dělá deploy a prostě posílá to sám nebo z té servery nebo něco. To už taky ne. Jak naštěstí. Já teďka ještě taková jako, kdo ještě pořád se tady těsí a občas F5 prostě někam v Total Commandu. Ještě někdo? Jo, jako určitě někdo má nějaký prostě projekt za takové jako úplně na konci někde, kde ještě třeba to používá, ale pak můžou být různý cesty, jak se k tomu dostat, ale Jenkins vám pomůže ve dvou věcech. Jo, tady po čistý instalaci prostě vypadá takhle. Já jsem zase obočil, mi to popletlo. Prostě po čistý instalaci, jo, oproti tomu, co se dozvíte na oficiálních stránkách, prostě tam není vůbec nic. Jo. Dozvíte se, že můžete vyrobit úkol, máte tady trošku kratší frontu, než měli oni, a vlevo není skoro vůbec nic. Jo. Takže se dostanete tak akorát do administrace, v podstatě je to rovnou otevřený, žádný přihlašování, nikde nic, takže v pohodě běží to, prostě to zvládnete do pár minut. Takže určitě pak první věc je, že se budete snažit, abyste se tam mohli za první vůbec vy přihlásit jako uživatel a zároveň to zamknout, aby se vám tam nepřihlašoval dokoliv, protože automaticky jako první věc je, že prostě tam je zaškrtnutý kdokoliv může cokoliv a tím pádem z toho plyne jedna věc, rozhodně to neinstalujte okamžitě veřejně, prostě si to připravte dopředu. Jo, pak vás vyděsí další věc, když teda konečně v tom prázdném kliknete na administraci, takže tam je prostě obří seznam, ještě v kategoriích, takže ty pluginy tam jsou i dvakrát, třikrát, protože dělají víc věcí, takže ještě pořád tenhle moment nemusíte vidět, co od toho vlastně čekáte. První plugin, tak jako pro začátek, jednoduchý, dělá jednu věc. Už to tady bylo v předchozí přednášce, prostě semafor funguje, defaultně má Jenkins modrý koule. Tady má prostě zelený, takže jako když si chcete vyzkoušet, jak se instalují pluginy, tohle je prostě první věc, kterou děláte, že stav toho sestavení
je prostě od zelený do nestabilní až do červený a můžete si zkusit, jak to vůbec celý funguje. Pak teda už definitivně si můžete začít rozmýšlet, co od toho Jenkinse vlastně požadujete. Protože když to řeknu úplně zjednodušeně, když to budete vysvětlovat někomu úplně, kdo je úplně mimo IT, tak mu v podstatě řeknete, že to jsou naplánované úlohy. Nebo něco takového. Protože ten Jenkins s tím množstvím těch pluginů a nezávislostí na tom, na té technologii, tak v podstatě, co si vymyslíte, to tam sepíšete a můžete ty joby opakovat, prostě sestavovat si to furt dokola. Takže úplně jedno, co od něj chcete. Prostě když si to dokážete napsat, nebo to nějaký plugin funguje, tak to zvládnete. Já bych přešel nejdřív na ten deploy, v podstatě s příkladem, jak to máme udělaný my, protože je takový jednodušší a hlavně oproti té PHP šabloně od Bergmana prostě si to můžete napsat sami a zvládnete to jakoby relativně rychle s pár pluginama, prostě si jenom vyberete, co potřebujete a dáte to tam. My máme kombinaci GitLabu, tikety máme v Redmineu, aby to bylo přístupnější pro naši technickou podporu. Takže Jenkins v podstatě po něm chci vždycky jednoduchou věc, aby si do GitLabu, když to po něm chci, šáhnul prostě pro aktuální verzi, nějaký zpracoval, pak ji poslal nejdřív ještě na testovací server, pak to poslal když tak na produkci, když to všechno jakoby proběhne dobře, a když to pošle na produkci, aby prostě někomu řekl, že se to stalo, jak to proběhlo, jo, co tam bylo třeba za změny, prostě je v podstatě úplně jedno, co od něj chcete, ale tenhle ten jednoduchý systém nám funguje a v podstatě tím, že to dáte do toho Jenkinse, zamknete to právama, lidi můžou jenom klikat, tak v podstatě kdokoliv může nasadit, kdykoliv a vy si sami rozhodnete, kdo se o tom dozví a jestli to vůbec jako projde, že jo, protože tady přesně jak zaznělo, jakoby pušnout na FTP, pak tam zapomenu skript, to se vám prostě tady nestane, protože vy nemůžete hrabat v tu chvíli na ten kód. Prostě co není v repozitáři, tak to tam prostě není a když víte, jak zpracovat, nebo jakoby jak z toho kódu vyrobit ten produkční, tak to tam prostě jednou napíšete a máte to hotový. K tomu pak slouží celá šikovný plugin Build Pipeline, protože všechny ty úlohy, je to jako v kódu, že jo, potřebujete to vždycky rozdělit na malý, aby to prostě bylo jednoduchý a srozumitelný. A hlavně tady obří výhoda, že to teda pouštíte manuálně, vždycky ten další krok, můžete si ušit, jestli se to odpálí prostě všechno najednou jako řetěz. Někde to selže, tak to vám to prostě napíše. A nebo že teda postupně můžete počkat. Je to na jednom místě, kdokoliv, kdo chce nasazovat třeba, nebo jo, stává se nám, že prostě klidně 5x, 6x za den se tam něco posílá od toho continuous integration, že prostě pořád se nasazuje dokola, takže je to na jednom místě, takže ten projekt, když někdo chce nasadit, tak prostě vidí, že tam třeba ještě něco čeká. Vidí, kdo to pustil, kdy to pustil. V tom prvním, jo, vlastně je přesně to získání z toho GitLabu, tak tam se dozví, co bylo za změny od posledně. Jsou tam zároveň seznamy předchozích, takže je tam i historie kompletně. A pak pěkně tady manuálně můžete pustit ty další kroky a hlavně si můžete vypiplat ten systém toho nasazování, aby byl co nejvíc atomický třeba, aby se to prostě na té produkci klidně v běžící aplikaci v poledne ve středu prostě nepodělalo. Tak a když to vezmu zpátky k tomu projektu od Bergmana, tak on tam rozebírá, že to continuous integration je hlavně v té statické analýze vůbec než to pošlete do repozitáře. Ten jeho projekt v podstatě je to, jako kdybyste si vyrobili nějaký projekt, rovnou tam nasázeli všechny možné balíky prostě a předepsali ostatním, jakoby, jakým způsobem to mají dělat. Ale výhoda toho Jenkinse je, že prostě všechno si tam otevřete, máte to za sebou, můžete to jakkoliv upravit. Takže tohle je zase náš případ, že v podstatě v GitLabu, že jsou všechny ty větve, tam je ten vývojářský jakoby bordel, kde to prostě se to různě meržuje sem tam.
do Redmineu se pak pushuje jenom master a pak Jenkins vlastně dostává notifikace o tom, že má třeba provést tu kontrolu a následně, když to třeba selže, samozřejmě pozitivní, že když se tam komituje tisíckrát, tak nemá smysl hlásit, ale pak vždycky nahlásí, že třeba to selhalo, že tam někdo nasekal chyby. Bergman to tam právě má udělaný i tak, že tam propaguje, že některé ty části by měly být jakoby ještě před komitem, ten pre-commit hook, prostě, že vám to nedovolí ani poslat do toho repozitáře. To si můžete zařídit v případě, že máte úplně nový projekt třeba. Tak tam v podstatě, když nemáte kód, tak nemáte žádný chyby, takže si to můžete hlídat a držíte tu hladinu. Ale jakmile jsme to vlastně nasadili na projekt, který už byl rozjetý, byl obří, tak v podstatě tohle by bylo nereálné, protože to by nikdo nic nekomitnul. Prostě všechny změny, které by tam šly, tak vždycky by tam něco prostě bylo. A to by neprošel ani jeden fix, takže prostě smůla. Takže když projdu tu jeho templateu, tak když se jí budete snažit do toho čistého Jenkinse nacpat, tak v podstatě je to tam sice kratší než na oficiálních stránkách, ale ten jeho seznam taky. Jsou to prostě všechny možné pluginy. Zároveň, teď se to aspoň ulehčilo, když jsem s tím začínal já předtím, tak tam nebyl ještě ani Composer zakomponovaný, takže teď vám opravdu stačí PHPčko, mít na tom serveru Jenkins běží. Pak, on to má postavený na Antu, zná někdo? Výborně. Je to v podstatě, já nevím, jako Gulp, Grunt, prostě je to předpis, je to v podstatě pro vás to znamená další úžasný soubor do rootu vašeho projektu vedle Gulp fileu, Grunt fileu, po Power Composeru, tak se nám tam objeví ještě build XML. Tam je předpis prostě na jednotlivý ty tásky, jo, a tady je z toho vlastně vidět, že vy si sice stáhnete takhle šablonku, ale veškerý předpisy a vůbec to, jak to funguje, tak v podstatě si musíte napsat vy bokem. Ten Jenkins se to sám o sobě prostě nic nedělá. Tomu akorát řeknete, pust to. Takže vy, co třeba deployujete sami u sebe, tak v podstatě si takhle jakoby oddelegujete tu práci pryč. Nevím, přes co nasazujete, nebo přes co zpracováváte ten svůj projekt, ale v podstatě Composeru, Jenkinsovi řeknete to samý. Pust příkazový řád si tohle, ať se to zpracuje a něco s tím udělej dál potom. Pak přes Composer právě naštěstí už jde stáhnout teďka všechny ty kontrolní utility, protože ta statická analýza prostě má hrozně moc kroků. A než se to zpracuje, tak prostě vás opravdu čeká tohleto kolečko vždycky pustit, červená, znova, konzole. Ještě chybí tenhle tool, tak přes Composer aspoň máte šanci tenhle ten krásný seznam si tam přihodit rovnou do projektu a pak už jenom v tom jeho testovacím, bohužel s tím taky zatím nepočítá napevno, že by to bylo, protože pořád ještě předpokládá, že ty všechny tooly budete mít nainstalovaný globálně, což pak je nereálný, že jo, když byste to dělali lokálně u sebe, tak prostě nemáte šanci to jakoby po třeba čistým naklonování repozitáře jako hned zprovoznit. Přes ten Composer je to prostě pohoda, tak doufám, že třeba to pak rovnou udá jako default zase. Tady je vidět, zná někdo vůbec nějakou z těch zkratek? Taky jenom pár. Takže jde v podstatě o to, že ta statická analýza postupně přechroupe ten váš kód několikrát a vybleje další XML-ka. Jenkins pak spolu s těma pluginama, který má k dispozici na to zpracování, tak místo toho, aby vám to vracel zpátky do konzole, že tam máte prostě dvě, tři chyby v tomhle souboru, tak je schopný z tohohle toho dělat grafy. A jednu věc umí právě hodně dobře, všechno to archivuje a všechno pak porovnává zpětně. Takže při každém tom commitu on vlastně tu statickou analýzu tak vždycky prostě každý ten build porovná,
a vy víte přesně, kdo za co je zodpovědný, kde co jakoby dopsal, jestli to prostě všechno sedí. A tyhle ty jednotlivý tooly vám pak dávají i statistiku celkově o tom projektu, jak na tom je. Když začnu, tak tady CodeSniffer, ten v podstatě kontroluje standardy, má taky svůj konfigurák a je dost složitý, takže tam prostě taky budete vycházet nejdřív z toho, co dostanete v té šabloně. Přidáte si to ještě do projektu, vedle toho build.xml, tak si ještě uděláte adresář build, kam nasázíte všechny konfiguráky, které se prostě nevejdou do toho hlavního AMP skriptu. PHP loss je lines of code, v podstatě ten čistě dělá jenom statistiku, takže ten vám akorát pak vykreslí ty pěkný grafíky průběžný toho, jak na tom ten váš projekt je. Můžete se pak kochat nějakýma poměrama, prostě počet metod na klasu a takové věci. Codepend v podstatě taky ten zase zkoumá prostě závislosti a vůbec myslím, že ještě to možná chybí, ono taky dost těch toolů ty XML-ka si požírá po sobě, ještě tam přes standard je ještě vlastně linter, že jako první věc naštěstí teda ten Jenkins dělá, že vám zkontroluje, jestli máte vůbec ten kód validní jako zpracovatelné, jestli tam nemáte vůbec nějaký fatály, takže krsto to pak propadává. PHP MD jako mess detektor, ten dělá podobné věci jako CodeSniffer. Copy-paste detektor, parádní věc, že když pak vám tam někdo začne takhle kopírovat, tak si nastavíte pěkně od jakého počtu řádků už to má brát jako kopii a jsou tam i tokeny, takže je schopnej říct, že jo, tamhle sice je to pořád to samé, ale nahradil jenom jednu proměnou. Jo, takže z toho to pak taky leze. No a pak už jenom takovej jako závěr, že vám to pustí klidně i unit testy, případně nějaký další jiný, třeba Selenia. A nakonec teda, když už to všechno proběhne dobře, tak závěrem si tam můžete dát třeba dokumentaci. Teďka jsem koukal, že v té šabloně tak už je použitý PHP docs. Já to mám ještě pořád apigen, předtím tam bylo zase něco jiného. Výsledek je furt ten samej, prostě akorát to má jinou strepou šablonu třeba, ale prostě to akorát pak vygeneruje zase další HTML-ko, který si v tom jobu pak můžete archivovat, někam to poslat prostě dál. Ale zjistil jsem, že to stejně asi pak nikdo nečte, protože když už tak programátoři stejně jakoby lezou do toho GitLabu nebo si prohlíží prostě to rovnou v IDčku nějakou historii nebo něco, stejně se prostě jednodušší teďka proklikat. Jo. Obzvlášť, když tam pak ani nejsou žádný komentáře, tak jako proč vůbec generovat ještě další HTML-ko. Teď u toho mess detektoru a CodeSnifferu ty jsou takový nejzásadnější, protože mají asi nejvíc možností, co tam nastavit a to se musíte moc dobře rozmyslet, protože když to vezmete na čisto, tak je to dobrý, že u svého projektu si to můžete nějak určit dopředu a třeba nemáte tolik kódu, takže se to ještě dobře mění. V momentě zase, když to nasadíte na nějaký existující projekt, tak jenom třeba tím, že si dáte, že se mají, že nebudete respektovat, že tam někdo nerespektoval standardy, které jsou prostě obecně platný a třeba dával závorky jinam, ne na nový řádek nebo vělza, tak okamžitě vám tam prostě naskáče tisíce chyb a musíte to pak řešit, takže tyhle ty dva tooly se hodně kryjou. A ten mess detektor bych řekl, že to zvládá jakoby trošku líp, má tam možná víc věcí. A hlavně tenhle ten link, ten je přesně na to XML, na ten konfigurák, v kterém si jakoby vyberete, který normy, jaký pravidla tam vůbec zapnete. Když to budete aplikovat na nějaký existující projekt, tak určitě doporučuju postupně. Je to dobrý ten generátor, prostě vždycky to XML vezmete, hodíte ho tam, on vám to udělá checkboxy, pak to zase vrátíte zpátky, takže určitě si to projíždějte prostě na nějaký optimální počet chyb, který budete mít vůli odstranit. Protože jakmile si tam hodíte třeba i to, že všechny konstanty mají být velkýma písmenama, pak nějaký true false, těch může být prostě taky stovky, takže
abyste i ostatním nechali tu motivaci, tak je to prostě zapínejte postupně. A hlavně, co najdete v nezdetektoru a zároveň to bude v code snifferu, tak už to nezapínejte tam, protože pak, že hodíte to jednou a v mezdetektoru to bude za prostě závažná chyba, code sniffer se taky usmyslí, že a teď to tam začne prostě nabíhat a pak z toho nervózní, že ty všechny chyby je prostě moc. Jo, hlavně code sniffer nemá ještě, jo, to je, tady je dokumentace přímo z Peeru, co teda vlastně je možný za ty standardy tam vůbec použít. Mezdetektor to prostě má tak jako líp a jde to zapnout třeba, že z některého balíku jdou zapnout jenom některé ty pravidla a ne, nebrat to tak jakoby moc globálně. Tak, teď ještě ta šablona jakoby se zabývá čistě tím, že tam jsou tyhle ty jednoduché tásky, tohle je to prostě grafy a tím to končí a v podstatě nevím ani teď, jestli tam je třeba vůbec nějaká základní notifikace. Takže určitě hned ze začátku, abyste si ulehčili tu práci s tím, tak za prvý, aby to ostatní bavilo, tak Continuous Integration Game, že za ty jednotlivé chyby, když je tam přidáte, tak vám body ubydou, když je prostě odstraníte, tak zase, tak to zase jde dolů a za každý úspěšný build, který je pořád ještě sluníčkový, tak máte bod navrch. Takže kdo často komituje, tak se může ještě jako vyhoupnout a neseká nic blbýho. Jo. A to je taky to, že to rovnou sleduje i podle závažnosti, takže když tam hodíte pak nějakou chybu prostě za pět bodů, tak ty grafy pak takový čekně, co jdou pěkně přepínat, protože standardní čárový žil, co tam je, tak pak tam vidíte jednu hladinu, tak tam má nějaký obrovský žlutý obdélníky, jakože je to pořád na stejném stavu. Když tam máte tisíc chyb, tak ani nepostřehnete, že je tam jako míň nebo víc, tak je dobrý ještě si to pak přepnout na jakoby rozdílový, že prostě máte pěkně čisto a když tam někdo něco udělá, tak prostě máte buď modrý nebo červený pruh, že v tomhle sestavení se vůbec něco stalo. Aspoň. Pak rozhodně, já teď nevím, po jaký době to vlastně bylo, ale teď jsem nedávno právě toho Jenkinsa migroval, což je taky vcelku jednoduchá věc, protože celý Jenkins v podstatě má taky XML jako nastavení jak těm jobům, tak pro celý sám pro sebe a všechno má ve svém homu. Takže když si ho takhle lokálně třeba nainstalujete, připravíte si ty joby, tak pak je úplně jednoduchý prostě vzít ten home i s těma jeho privátníma klíčema ze všem možným nastavením uživatelů a prostě to hodit někam jinam. No a já jsem to taky takhle chtěl jednoduše, že ho hodit někam jinam a zjistil jsem, že to má 38 giga. Takže určitě u těch statických analýz a u vůbec toho deploye, když se to prostě dělá takhle často a ono se nezdá, že jo, třeba tak projekt 30 mega, že jo, v Composeru závislosti není problém, to má vlastně jenom ten základ pro tu kontrolu, tak určitě si nastavit cyklování. Jo. Nevím, jestli někdo z vás se kouká prostě někde jinde, než třeba v repozitáři na nějaký starší věci než 2 měsíce, jakoby, že by zjišťoval třeba z Google Analytics, že se tam něco dělo, takže se podívá, jaká verze byla zrovna na webu, to asi nemá moc smysl. Takže určitě to cyklovat rovnou, ať se nedostanete do toho, že vám třeba dojde místo taky. S Gitem to bylo taky zajímavý, protože samozřejmě Jenkinsovi úplně jedno, jak to voláte, takže on vám umožní si vybrat, jestli použijete, je to v Javě, takže tam je nějaký JGit, nebo jestli si přidáte vlastní instalaci, kde ji budete mít. Prostě on je opravdu úplně blbej a všechno musíte vyplnit a nebo nějak nastavit, takže pak se budete prohrabovat různýma fórama. Takže zrovna s GitLabem byl problém, že prostě odmítal se připojit přes SSH s privátním klíčem, tak musí se to tam jakoby naklikat trošku hůř, že mu řeknete, tady si ten z SSH agenta, který spravuje všechny privátní klíče, který tam máte nasázený, tak z něj si vem ty přístupové údaje, Git si nastavit hlavně jako opravdu regulérně nainstalovaný Git, abyste taky měli stejnou verzi, třeba jako používá
já nevím, GitHub nebo i ten GitLab, když budete mít. A pak se to teprve tak nějak zázračně rozjelo, prostě to nastavení toho jobu je vždycky, zvlášť tím množstvím těch pluginů, prostě může narůst tak, že tam máte fakt tisíce checkboxů a vyznat se v tom potom může být složitý. Další věcí, timestamper, jo, opravdu prostě ani taková základní věc, tam bohužel není, že pro začátek ani v té konzoli, která se vypíše u toho jobu, když to pustíte, tak tam prostě nejsou časy. Jo, nevím, tak prostě musíte si hodit na to plugin, aby tam vůbec byli. Jo, že si dáte třeba od začátku, že to jede od nuly nebo i reálný čas. A pak je jednoduchý, že když zjistíte, že vám i ta statická analýza třeba běží, já nevím, 10-15 minut, a nebo zjistíte, že najednou běží o 5 minut víc, tak aspoň z těch časů potom, když si tam u těch toolů zapnete verbose, tak prostě poznáte, který soubor to dělá, kde se to bere, když to není poznat z těch chyb, že jich máte prostě moc. To samé potom, zase to souvisí s tím, jaký soubory nahrávat, nenahrávat. Jo, workspace cleanup, že v podstatě vy si můžete dát, každý ten job má svůj workspace aktuální, a když ho necháte připojit do repozitáře, tak si můžete vybrat, kam to do toho má stáhnout, co s tím má udělat. A potom tam vlastně můžete pouštět úplně, co chcete. Když vlastně nepřijdete, jakoby, jak to jinak udělat a vyberete si nakonec úplně poslední možnost, že jeden krok toho jobu bude execute shell a tam prostě vypíšete něco už konkrétního, co potřebujete, tak ten workspace cleanup vám pak, kromě toho, že třeba v tom repozitáři řeknete, že vždycky má udělat revert nebo cleanup před tím dalším během, tak zároveň můžete to pak takhle uklízet ten bordel, který vám tam když tak zbýval, nějaký tempový soubory nebo něco, protože vždycky stejně víte, co se vám tam vytváří, jestli vůbec něco, a můžete rovnou to udělat tak, že ten job prostě se vždycky pustí stejně a hlavně můžete zajistit, že i když to třeba přesunete a smažete ten workspace, tak aby se to prostě pustilo stejně jako vždycky. Aby se to když tak natáhlo celý znova. V podstatě, když si budete chtít ten svůj projekt přizpůsobit tak, že prostě když vám shoří počítač a přijdete k novému a uděláte prostě nový naklonování repozitáře, tak ten projekt taky musíte zprovoznit znova. Takže když už ho celý vlastně takhle nastavujete, aby se to stalo, tak to samý vlastně řeknete Jenkinsovi, aby to vždycky tak udělalo, že ten stav je výchozí. Pak je tam ještě zahlubnost, krom tý spousty pluginů, jsou tam ještě takovýhle skryté věci, jakože tam je takzvaný scriptler, který má svůj vlastní ještě nějaký další jazyk skriptovací a zároveň má přístup k seznamu dalších skriptů, které vám můžou pomoct. Takže aby toho nebylo málo, tak si můžete dopomoct třeba mezi těma jednotlivýma taskama nějakýma dalšíma skriptíkama, který mají přístup přes třeba command line nebo vůbec přes API na toho Jenkinse. Takže vy si můžete napsat vlastní skript, který bude třeba se ptát jiných jobů, jak dopadly, vybírat si z nich různých jiných data a nějak si to ještě doupravit, jako aby to fungovalo. My tam využíváme jeden takový krátký, a to je při tom deploy, že jak jsem ukazoval tu pipeline, tak tam má momentálně ještě pořád jeden neduch, nejdou tam použít parametry. Vy ty joby můžete udělat, že si tam nasázíte parametru, kolik chcete, když ho pouštíte manuálně, tak to tam prostě vypíšete nebo si tam dáte nějaké roletky. Ale bohužel tam chybí právě jedna věc, že u toho pouštění přes tu pipeline tam prostě to vybere defaulty a nemáte šanci to ovlivnit. Takže ten scriptler jsem nakonec musel použít třeba na to, že u toho té přípravy těch skriptů, tak ten předchozí build prostě nedokázal říct, jaký měl úspěšný poslední buildy a dá ten prostě poslední nahoru. No. Takže aby se šlo pak vracet na předchozí, tak prostě tam je roletka, takže když to nasazujete normálně,
tak to jede dopředu, vezme poslední správnej, ale když teda, nedej bože, zjistíte, že je něco špatně, tak si klidně můžete to vrátit o jeden zpátky, protože si prostě vyberete v roli jiný úspěšný předchozí a je to tam. Jo, ten pipeline plugin pak, no prostě z historie se pak dozvíte, co kdo kam přepnul, jestli šel dopředu nebo zpátky, ale ještě pořád, když už pak po něm chcete něco jakoby, jo, extra složitýho, tak bohužel můžete šáhnout i na to, že nejenom, že si tam píšete svoje bashové skripty, ale ještě si můžete psát skripty přímo, který pracují s tím Jenkinsem vevnitř. Pak už ještě třešnička na dortu, že prostě propojení s vašima dalšíma systémama, že u těch změn a toho vám to prostě udělá třeba linky na tikety, nebo rovnou vás to propojí na konkrétní komity. Takže jestli existuje už předinstalovaný se vším dobrým, ne. Jednoduše, protože opravdu to je... Tak jinak zeptám se, myslíš, že existuje možnost vytvořit nějaký, jako máme sandbox, nete sandbox, tak něco takového jako nete Jenkins sandbox, který by měl takový ty základní věci, vycházel by, že to bude brát ten kód z toho sandboxu a vezme to takový ty věci a jakože dobrý? Jo, já jsem se teď koukal, že sice se dost změnilo v té PHP-kový šabloně, ale ten návod jako takovej je bohužel v tomhle základu stejný, že končí u toho, že když si stáhnete tu šablonu, což je to XML pro ten job, tak když ji teda hodíte do toho prázdného Jenkinse, tak přesně skončíte u toho, že tam prostě ty pluginy chybí. A v té nápovědi pak je, potřebujete tyhle a tyhle pluginy, a aby vám to ulehčili a nemuseli jste hledat v tom šíleně dlouhém seznamu, tak jediné, co tam je, že přes command line tam ten seznam vypíšete a jako je to jak apt-get install, prostě pošle se to tam jako najednou, ale stejně to asi nesplňuje úplně ty... Prostě i tak mi ten návod jako na to, že ten PHP-kový projekt je docela jako jednoduchý a je to tam hezky popsaný, tak stejně prostě na něčem skončíte a budete na tím chvíli tam se prostě motat. Jo, a myslím, že to asi třeba je na Bitnami už jako taky klasicky hotový, prostě server se všem všudy, ale tam zase skončíte na tom, že oni mění cesty, takže pak jako ty věci hledáte jinde, nebo třeba pak prostě nějaký návody nesedí, že ten home je přesunutý, nebo práva jsou jinak, jo, zase nemůže jinam do systému, jemu pořád přišlo jednodušší nainstalovat si ten čistý Jenkins a pak si krok po kroku ty jednotlivý pluginy třeba tam přidat. Jo, a hlavně je blbý, že ho opravdu, tam jsou prostě lidi, co to používají prostě pro C-Sharp, Java, prostě to všechno možný. Takže, aby byl někde nějaký konkrétní jeden, tak to prostě nikomu vyhovovat nebude asi, nebo jako už by to bylo asi málo. Takže musím to... Tak takový to jako začít s tím, že pro mě je mnohem jednodušší prostě si ve virtuálním stroji vytvořit, načíst a tradá, mám to tam a dám tam svůj repozitář a je, jo, to výsledek. No to je taky to, že v podstatě on ten Jenkins jako dělá opravdu ani ne půlku tý práce z toho, jo, že v podstatě i záleží na tom, jak máš poskládaný ten projekt. Takže ono se to fakt jako nedá říct, že to by v podstatě teď vlastně zase ještě ty javascriptové věci se do toho motají, jo, teď Node a to, tak prostě až tam někdo vymyslí, že to bude kontrolovat i jako Nodeový věci, tak to zase bude jinak a je naštěstí dobrý, že teda ten Jenkins už je tady dlouho, verze 1.6 už je dostatečně stabilní, prostě to funguje, jde to dál, takže za první návody jsou a co se mi na tom hodně líbí, že ty pluginy jsou schopní spolu jako dobře koexistovat, že prostě se vám jako nestane, že by jste si tam vyrobili nějaký kombo prostě těch pluginů a ono se to prostě žvejkne. Jo, mám tam třeba ještě i na to, že když tam těch jobů už je mraky, tak oni vůbec ze začátku nepočítali, že by tam mohli být nějaký adresáře třeba a nějak to se skupovat. Prostě jsou tam nahoře záložky, můžete si vyfiltrovat podle názvů, ale pak někdo teda vymyslel, že udělá job, který bude adresář a vevnitř budou další věci, takže pak to chvíli hoprovalo, že některé pluginy nebyly schopný jakoby udělat hlubší cestu, ale pak zase se to prostě srovnalo a jde to dál, ale jako myslím, že by někdo udělal konkrétní opravdu projekt se všem všudy, že v podstatě si začneš nový projekt a zároveň k tomu budeš mít i ten server s tím
i kdyby jenom s tou statickou analýzou, tak myslím, že to asi nepoběží, protože už třeba jenom to, že já dost často taky tam vyhazuju tečka idea z různých věcí, protože máme NetBeans, zase tam komitujeme tohle, tak jako každý to má opravdu po různu a myslím, že to asi není. Nevím, no, nevím, jestli by to jako k něčemu extra bylo, že by si to zprovoznil najednou. Jo, tam se taková jako věc, kdybych tě třeba postavil před můj počítač, kde nic není, zapnul nahrávání, tak za jak dlouho bychom byli v něčem takovém, že to funguje třeba. No, dobrý je, že instalace Jenkinsa je fakt jako nejdíl trvalo stažení, že má asi nějaký 100 mega prostě a vyrobit si první job a zjistit, co tam k tomu potřebuješ za ty pluginy, jako myslím, že prostě, já nevím, v rámci hodin bys to měl jakoby udělaný a to je to, že přesně jsou to ty tásky, které pak děláš furt ty samý dokola, tak prostě lepší si to napsat, nechat to bejt. Jo, takže pak už to tam běží a zároveň si můžeš i sledovat třeba, jestli tam něco, jestli budeš něco potřeba upravovat. Dost často se mi teď stává, že ty joby bohužel musím upravovat i jako celkově, teď zase nejdou moc kopírovat. Jo, když už je to velký, tak prostě je to problém jako se vším, ale to první zprovoznění vůbec, že by si tam prostě poslal ten svůj projekt a nechal ho zkontrolovat, tak to myslím, že i s tou základní šablonou jakoby zvládneš. Tam, je prostě, tam jsou asi 4 kroky v podstatě nainstalovat Jenkinse, doplnit mu ty pluginy, pak zařídit, aby si měl některé ty věci teda přímo v systému, aby se to vůbec pustilo. A nakonec fakt zařídit, aby byl schopný si to z toho repozitáře natáhnout. A pak už je profi. Jo, v podstatě. Ty si taky i tohleto si můžeš otestovat i bez toho Jenkinse, protože že jo, ten AND třeba, jak děláme v NetBeans, tak to je vlastně z Javy, takže on tam už defaultně byl. Takže ty si můžeš PHP unity nebo prostě některé ty tásky z toho build XML prostě pouštět lokálně a zjistit, jestli to prostě funguje. Jo, takže to, že to necháš na Jenkinsovi, už je zase druhý level, že prostě pak akorát zařídíš, aby tam taky měl stejný knihovny, aby se to pustilo stejně. Jo, takže on je opravdu jako fakt úplně blbej a záleží akorát na tom uživateli, co po něm vlastně chce. Tak, jestli to lze provozovat čistě na PHP serveru. No. To je ještě jedna otázka. Jo, aha, jo, se pustilo, sorry. Jo, tak jestli to jde jinak, no. Narazil jsem vlastně v souvislosti s tím GitLabem, právě na to je GitLab CI, a to je to, že to asi bylo pozdě a když už prostě jsme měli rozjetý od toho Jenkinse a víš přesně, co se tam děje, tak GitLab CI prostě najednou byl hrozně holej, že tam jako toho nastavení je málo, nemůžeš s tím jako nic moc dělat. Jo. Prostě málo prichátek. Takže jo, jestli určitě stačí, že jo, takhle, no, závisí na tom, jak máš asi postavený projekt. Když ho budeš mít napsaný na čisto právě a dobře a přesně pro ten GitLab CI, že prostě tam nepotřebuješ dělat žádný omachyly navíc a prostě si akorát zapneš třeba ty kontroly, je tak dobrý, tak to určitě asi vyhoví, ale právě přesně, že budeš potřebovat to ještě nějak připravit dál a pouštět tam nějaký jiný věci, tak já právě nevím, jestli jako ten GitLab CI umožňuje právě taký možnosti, že by si mu tam prostě řekl a teď mi pust ještě tohleto, než něco s tím uděláš. Tak tam se v podstatě píše bašový skript, ve kterým se definují ty tásky, jak budou po sobě. Více na něco, co se tam neudělat. No, tak. Protože když jsem instaloval GitLab, tak jsem ho měl za 20 minut hotový a byl použitelný. Takže když jsem instaloval Jenkins, tak jsem nad tím strávil 2 dny a co jsem skončil. Jak jsi s tím to dával? Debian. Na co? Debian. Tam jsem to právě včera řekl, no. Já jsem hlavně narážel jako ten na nekompatibilitu těch pluginů. Prostě když jsem chtěl stát něco dělat na requesty z GitHubu, tak jsem ho prakticky ta šance udělal to deploy na každý druhý pull request a podobně. No, tam jsem taky skončil u toho, že je tam
to je právě takový blbý, že u těch pluginů je třeba si říct taky někdy, tady bacha, to je divný, když tam je plugin, který říká, že bude dělat, že ten Jenkins je GitLab CI, tak je to takový podezřelý, tak to se mi taky samozřejmě nepovedlo jako rozchodit, aby ten GitLab prostě to poslal jako na adresu, že si myslí, že to je GitLab CI server a že to prostě bude fungovat. Oni se prostě spolu nebavili, takže ve výsledku to právě dopadlo tím, jak jsem tam měl ten diagram, že Redmine prostě řekne, já mám novou verzi v masteru a teď prostě normálně v post-update hooku pošle Jenkinsovi prostě přes API, ať pustí tenhle job a vůbec se prostě o to nestará, že jako pak si musíš vybrat, co je ta nejjednodušší cesta, no jako nevím, s tím rozchozením to je to, no jako není to jednoduchý, protože je fakt velký a umí toho hodně, jo. Takže jestli si právě chceš psát bashový skripty, nebo jo, je to zase prostě o tom, jestli si to chceš naklikat nebo ne. Nebo jestli pak tam taky jsou nějaký pluginy na notifikace, jestli to umí prostě e-mailový šablony, posílat to na Slack, na Jenkins, no prostě na nějaký jabberový server prostě, jo, co to umí dál. Jo, jestli od toho nic extra jako nečekáš a ten... A ta jakoby návratnost toho, že ten GitLab CI máš prostě za chvíli nainstalovaný a dělá prostě přesně to, co si potřeboval, tak jako určitě jenom dobře. Ale jestli budeš potřebovat pak prostě něco složitýho a za rok zjistíš, že to jako nejde, tak je jednoduchý přijít na toho Jenkinse, protože mu tam asi dáš v podstatě ten samej nějaký skript a on udělá prostě taky to samý. Prostě mu akorát řekneš, že tak ten budeš taky pustit. Jestli to teda takhle stačí. Jako jednoduchý to nebylo a při té instalaci určitě prostě některé těch věcí taky. Pak prostě nějaký plugin se může rozbít a pak třeba dva měsíce prostě nefungoval deploy přes SSH, protože prostě při jakýkoliv změně si nějak mazali údaje, prostě chce to sledovat. To souvisí s další věcí, kterou jsem zapomněl říct, updateovat Jenkinse pouze pokud najdete, že to řeší nějaký bug, který potřebujete vyřešit, nebo že tam je nějaká feature, kterou chcete. Prostě takový to, že dvakrát týdně je nová verze a hurá, to tam zase odkliknu, tak pro jistotu prostě tím, jak taky, jo, je to prostě jak Windowsy, kde tam byla všechno. Takže nepoužívám. Je to nejoblíbenější, jde tam udělat cokoliv a tím pádem se to může taky nekonečně mnoha způsoby prostě podělat. Takže když vám to funguje, tak prostě se o to starat a udržovat. To je to samé taky, proč já jsem třeba pak rok nekouknul na tu PHPovou šablonu pro tu statickou analýzu, protože prostě běžela, už jsem ji měl pozměněnou a žil nějaký updaty nebo prostě zkoumat rozdíly. Jo, můžete aktualizovat všechny ty tooly, s tím kompouzerem je to teďka o to jednodušší, ale platí tam taky úplně to samý, že jo. Ono se může změnit verze PHK, protože tu si aktualizujete na serveru, jo, teď to prostě poskočilo třeba v Debianu právě z 5.5 na 5.6, žádná zmínka, jo, tak najednou vám tam začnou vyskakovat deprecated nějaký funkce, který vy ještě ani nepoužíváte, nebo něco, takže určitě to prostě nějak sledovat, co s tím. Jako určitě je to náročnější, ale řekl bych, že furt to stojí za to. A čistě na PHP serveru znamená co? Jako, že to prostě bude na hostingu, kde je dostupné jenom okač a PHP? To souvisí s tím slidem, kde bylo napsáno, jestli máš ruta. Jo, to v podstatě nedáš. Protože on se instaluje normálně jako systémový uživatel, sedí prostě ve varlib a prostě potřebuješ přístup přímo na celý ten server, aby ho vyrobili. Ale není vůbec právě problém to zprovoznit na libovolném prostě počítači, opravdu, ale jo, teď třeba jsem to včera instaloval na Debian a pak je na Windowsy, je to úplně to samý, ale prostě proč bys si ho instaloval lokálně, když pak na serveru ti běží prostě Apache PHP úplně v jiných verzích a máš třeba case sensitive soubory, jako, tak proč bys to dělal na vidlí? Takže když to budeš tím narovat někam jenom, tak
asi bohužel. Jenom jestli to můžeš přečíst. Jo, takže, no já jsem už přemýšlel, jak to sformulovat teda, takže jak dlouho to trvalo, to funkčního Jenkinse. Ta statická analýza, ta byla vcelku jednoduchá, protože tady fakt rozběhnout a okamžitě máte výsledky, jakmile prostě ten byl zelený, že to proběhlo, tak to prostě opravdu v rámci hodin, nebo když si to chcete nějak modifikovat, tak prostě to běží. A pak už akorát třeba upravujete ty pravidla a to vlastně už nešáháte do Jenkinse, to už jenom měníte ten konfigurák ve vašem projektu. Takže vesele komitujete dál, jednou za čas prostě uděláte změny v těch XMLkách a prostě to běží. V podstatě až když zjistíte, že vám tam vylejzají někde nějaký haluzní hodnoty, tak zase do toho prostě někdo může šáhnout dál. S tím deployem to bylo horší, protože každý projekt jinak, jsou právě stovky možností, jak to udělat, že jo. Ve výsledku ten execute, jo, tam prostě tam se taky připojíte na FTPko nebo SSHčkem, někam pošlete to prostě, takže vy to můžete napsat opravdu jakkoliv. Takže ne, že by to nešlo, ale není to chyba Jenkinse, bylo to spíš na nás, jak si vymyslíme, že ten deploy budeme vůbec provádět. Jak vymyslet co nejatomičtější prostě přepínání, jak zajistit, aby tam bylo opravdu všechno, co potřebujeme, jestli potřebujeme ještě v průběhu toho deploye dělat nějaký úpravy v tom projektu, prostě, jo, to se ladí v podstatě pořád. To není jakoby ukončený proces, jo, ještě to souvisí prostě s adminem na serveru, jako jak mu to budeme posílat, kdy, jo, prostě To je podle mě nekonečné. Bavíme se řádově o jakých časových jednotkách. Když už máš zprovoznění CSK a prostě tyhle ty věci bokem, teďka někde jinde, třeba na Vidlavu, tak tu máš v řádu hodiny. Děkuju. Tak, jestli existuje pro Nete coding standard, který by tam prostě šel nacpat. Když jsem si vybíral teďka pro ten Composer ty balíky, tak jsem je tam zahlíd. Nějaký standardy pro různé věci, prostě jsou tam pro všemožné frameworky doplněný, tak předpokládám, že pro Nete tam možná asi bude něco taky. Není. Ale není? Na foru to máš od zhruba, asi tři různý repozitáře na GitHub, ale žádný jiný protože je dokonce. No, tak je to na tobě. To je taky, no, když už... Jestli je to konzistentní i Nete, tak jako si to můžeš, jako, můžeš si ho nakombinovat. To je třeba to, že pro ten... Teď ani nevím, jestli to je v tom mezdetektoru, že v podstatě je celá skupina pravidel, která spadá třeba pod to PSR, ale ty pořád si můžeš vybrat, který z nich jako platí. Jo, takže... Když si ho postavíš nějak sám, ten konfigurák, aby jako se tvářil jako Nete, tak by to asi šlo. A při nejhorším zkoušel jsem si to taky potom jako teda dopsat nějaký vlastní ty sniffy, jako aby se to prostě zpracovalo, protože jsme tam třeba nechtěli používat nějakou metodu, která bude deprecated sice až v dalším pH-ku, ale ještě to nehlásí, tak prostě jako dopsat se to tam dá. Nevím, jestli ty konfiguráky v tom Composeru, jestli si na to koukal, jestli tam jsou nějaký vlastní sniffy, nebo jestli je to jenom prostě sada z těch existujících. Jsou tam duším tři nebo čtyři. No, tak jako... Asi to není zvládání z těch jednotlivých sniffů si dostatí. Jako já jsem tady nějaká kukačka, my to Nete právě nepoužíváme, takže těžko říct. Máme ještě, jak je to prostě starší velký projekt, tak máme prostě ty pravidla ještě nasekaný a navíc osekaný teda, aby toho nebylo tolik. Takže ještě dlouhá cesta jako dopředu z toho. A u nových projektů taky zase různý jiný frameworky. No. A licence... Myslím, že to je úplně i pro komerční užití snad zdarma. Prostě můžete si to pouštět, kde chcete, instalovat, kde chcete. Kdybych se ještě zeptal offline,
Máme zákazníka, který má VPNku, takže když mu chceme něco nasadit, tak se musíme přihlásit do VPNky. Takže jestli jsou nějaký pluginy, které by to udělali v tom deploy automaticky, to připojení do té VPNky, aby to tam mohli nasadit. Jakože by si tomu... Počkej, jak to myslíš, ten zákazník se připoje... Ne, když my něco chceme nasadit k zákazníkovi, tak si musíme připojit do jeho VPNky. A jo, takže jako, že by musel nastavit síť serveru, kde... Tak to jsem teda... My jsme paranoidní, takže Jenkins máme právě zavřenýho vevnitř na lokální síti, takže naopak jo, my přes VPNku ho vidíme. Mm-hmm. Ale takovýhle kanál teda, to jsem neskoušel. A nejsem si jistý, jestli by to jako bylo. Možná, ale když by si v podstatě že jo, na připojení nebo odpojení, tak by si mohl napsat prostě script. A dobrý je právě, když vlastně zamkneš ten přístup do toho Jenkinse, tak pak si klidně můžeš dovolit mu možná dát nějaký větší práva, nebo prostě mu do toho buildu, tam se to rozděluje ještě jako na akce, který děláš před tím samotným procesem, přímo v něm a po tom procesu, tak klidně tam můžeš přidat, že prostě se mám před tím připojit a odpojit, takže zase je to jako, zase je to job někoho jiného napsat něco, aby to prostě šlo. Jo, a u něj to pak jenom spustíš, takže asi by to nebyl problém, ale když si to zařídíš prostě jinak, tak by to šlo. Díky. No a tady je hned vidět to nejdůležitější z hlavní stránky, rovnou konkrétní balíky pro systém, který potřebujete, protože i tady někde snad v tutoriálech nebo ve wiki prostě instalace tak začíná. Potřebujete Java, potřebujete Tomcat a pak si to skompilujte prostě tak to fakt, to by bylo opravdu na hodně dlouho. A kdo se s tím prostě někdy v životě nesetkal, tak jako ten tutoriál taky není ani tak dopodrobná, takže tady prostě rovnou Debianový balík. Co 5 minut to je. Aktualizace to samý, stáhne z té novej, znova dpkgi a zase tam je za 5 minut. On se sám restartuje a je to. Tak je ještě nějaký dotaz? Tak díky moc.